se koukat. Vítám vás v Praze, vítám vás na Praze 10, vítám vás ve Vršovicích, městské čtvrti, kde máme dvě ligová mužstva, kde jim tady to vidíte tak národní turnaj, jako je All Star, než ve Vršovicích. Já jsem rád, že jste se opět zde po roce sešli a věřím, že to, co nás čeká, budou krásné sportovní výkony a ta mužstva, které jsem zde teď viděl, tomu jsou jednoznačně nakloněná. Takže, dámy a pánové, hezký víkend a ať se daří sportu u nás na Praze 10. Děkujeme. Nyní mi dovolte, abych požádal o několik slov také zástupce pořadatelské agentury All Stars Team, pana Jiřího Malína. Dámy a pánové, vítejte v Praze, vítejte na All Stars Cupu 2015, jednom z nejprestižnějších mezinárodních fotbalových turnajů v kategorii do 17 let. All Stars Cup 2015, tak jako v minulých letech, sebou přináší 3 dny fotbalu a v nich celkem 72 zápasů. Opět je tu 16 týmů a každý z nich odehraje 9 utkání. Pro desítku, která je sportovní městskou částí, je to vizitka, je to ukázka toho, že se dělá dobrý fotbal na desítce. Schází se sem 16letí kluci z celého světa. Jsem rád, že tato akce se zde již po několikáté opět uskutečnila a věřím, že letos to bude pěkný sportovní zážitek pro nás, pro všechny. Se uvidí. Jedna odpověď. Ok, jogamos concentrados e estou concentrado. Pojď, vole, všechno, pojď! Tak All Stars Cup těchto kluků do starší kategorie a do jejich další kariéry fotbalové. Já si myslím, že tady je vidět, jsou tady trenéři z fačru kategorie U15, U16, U18, jsou tady agenti již slavných hráčů, takže já si myslím, že tento turnaj splňuje tuto kvalitu, aby tito pánové tady mohli vybrat.
věříme to a jdeme si zatím, takže naději máme, tak je otázka, jestli to zvládne na hřiště, ale já pevně věřím, že ano. Pojďme, od začátku, pojďme. Mitä doju mun一つ二つ。はい。まあ15分ハーフでたくさんのチームとレベルの高いチームとそれぞれそのプレースタイルも違ってまあ6試合じゃないか9試合すごく楽しかったです。Říká trenér Jeff United U17 a že tudíž je na hráče vytvářen takový tlak, že musí dát co nejdříve branky. Hraje se 9 zápasů, je to systémem, tím zvláštním systémem udělaný, že vlastně ty týmy mají šanci druhý den a myslí si, že je to spravedlivý pro všechny. Turnaj se mu moc líbí. 日本と違ってビールがすごく美味しくて、景色も素晴らしく、もう世界一かなというふうに思いました。 Říká, že je tady výborné pivo v Praze, že jsou tady krásné památky v Praze a že se jim tady moc líbí. Od hlavičkova, rozehrát přes strany a máš první. Bam. Velice vyrovnaný turnaj, zatím to vypadá i na dobrý konec pro Slávii, což mě obzvlášť těší, ale myslím si, že všechny ty zápasy jsou ve skvělém tempu a kluci do toho dávají všechno, takže je na co se koukat a obzvlášť, když jste viděl pár předchozích ročníků a jak se to mění s tím věkem, jak všichni dospívají a jak se to posouvá, tak je to fakt nádherný. Na to se koukat a je to skvělý zážitek. Organizačně si myslím, že všechno proběhlo absolutně v topu. Objel jsem olympiádu, mistrovství Evropy, mistrovství světa a nebál bych se to přirovnat k mistrovství Evropy. Organizace vlastně ve spolupráci s agenturou All Stars a hlavně s Jardou Novákem je zabezpečená úplně skvěle. Já myslím, že všichni ty týmy jsou spokojené, mají skvělý hotel, doprava mezi hotelem, hřištěm, tady v areálu, všechno, výsledkový servis, každý má k dispozici všechno, co je potřeba, já bych řekl až na profesionální úrovni. Turnaj splnil mé očekávání, hlavně nás těší, že vlastně všechny týmy jsou spokojení, líbí se jim organizace, sportovní úroveň, která je vysoká a říkám, největší radost mi udělali slávisti vlastně, že teďko se jim podařilo vyhrát nad Olympique Marseille minulým rozročníku finalistou a porazili ho a postoupili do semifinále. Tak buď si odskoč sem, v tom prípade tento roťák, ide sem, máš možnosť, tu je jedna alternatíva, tu je druhá alternatíva. Neriešte to stále len nejakým nakopávaním do jedných sem, každý to máš. Ja som říkal na tom dráne, že máš do pekele si to.
Já sabem, é a equipa da casa, é a equipa da casa. De certeza absoluta que não vão ajudar em nada, pelo contrário. Vai ser tudo ao contrário. É mesmo assim, No, radši tak, dobře, dobře, v pohodě. A už se dívej, jo, dívej se na hru. Jo! Takže potom už to záleží na těch klucích. No. Jak jsem říkal, teď je takový ten věk, kdy si myslím, je hrozně důležitá ta tréninková morálka, aby ty kluci na sobě neustále pracovali. Záštitu nad tímto turnajem převzala primátorky Prahy, starostka městské části Praha 10 a Fotbalové asociace České republiky. A ještě tu máme poslední individuální cenu. Já bych chtěla poděkovat všem pořadatelům a všem lidem, kteří připravili tuto nádhernou akci. A městská část Praha 10 vždy pomůže těm, kteří dělají pro mládež a pro mládežnický sport. A já jsem ani na okamžik nepochybovala, že vyhraje Slávie, když se mě ptali z médií. Takže Slávii jako vítězům gratuluji všem, kteří přijeli a doufám, že se všem turnaj líbí. Stát!